Teď ty. To se Já vím. Čau lidi, já jsem Gryno35 a tady to video bude se mým kámošem Filipem. Já. A dneska bude challenge. Budeme jíst skořici. Metou. Asi jo. Tak jdeme na to. Jo, to jdeme. A taky máme takhle přesně. Jdeme. 3, 2, 1, vyžad. Já jsem připravil ještě piči. No tak jdem. Ty máš málo. Tak to je teda epic. Gryno35. Tak doufám, že se ti video líbilo a ahoj. Like nebo nelike.